píčo. More, tak podobně fakt normálně skoro jebnul, hej? Už tady jste se fakt sešli. Vole, CDJ. No co, píčo, že mě blbě čum, vole, máš tam snad přechod, píčo? Surprise, motherfucker! Ty píčo, tak ty jsi úplně postižený, vole, ne? Vole, on zastaví, píčo, takhle v zatačce na začátku připojováku. Jako měl jsem choutky kolem něho projet. Ale karma je zdarma a ještě by mu to v tu chvíli spadlo bez tak. Že jsem mohl mít, vole, paní mostek. Kamionák si nesmyslně najel vlevo, když vpravo nic není. TF? Tak je to půjde? Však tam nic nebylo. No a ty píšel další důvod, vole. Polák, no. Pojď jo. Ty vole, a zazněl, hej, kámo, ten kamíňák je úplně retardovaný. Aha, ty čím už do píče, no dobré, no tak nic, no. Si nás se zeptat. Log the video. Okay. No, jsi též dobrá kolka, vole. Nepamatuju si, že bych si před jízdou něco šlehl. Co děláš, píčovi? Píči, však tam je jednosměrka, ty debile. Jo, a ty jdeš až takhle na chodník, vole, co tak jebe ti? Čeho jako, co je? Ty vole, a ty děláš co, hej? More... To se fakt nepochopilo, jako to zase mělo být. Čo, dětku, ten schod je daleko, že? Tak hlavně, že se na mě důležitě podíval. Čekáme na něco? No, píčo, vole, pokud zás, vole. Tak co, pánové? Kdo už se těší na léto? Píčo, debilní, vole. Kriple vymrdám, vole. Není chyba na vašem přijímači, opravdu pískání gum bylo opožděně. Píčo, debilní, vole. Kriple vymrdám, vole. Vidíte správně, nejen, že kvůli své neznalosti předpisů ohrozí jedno auto, ale díky své těžké mentální retardaci ohrozí auta hned dvě. Skvělá práce. A co na to policie? No nic, přece nedošlo k žádné škodě ani újmě na zdraví, tak co by se tím zabývali? Ale jeď ty zmr... Tak ten má jinak na salámu.
Čekali byste, že aspoň pojede, když to tam pošle takhle na prasáka? No tak to byste čekali asi moc. Dobře, tak jo. Tak jde víc ta vlaska. Díky, zatím čus. Tak jo. A máme tu dalšího adepta na odchyt. Jsou to 3 lokace. Kam jdeš ty kungo, vole? Za mě taky trošku neadekvátní reakce. Jistě také tušíš, proč ho nechala zabít, že? Pošlu pro rychtáře, aby vás vyslechl. Odsekl chladně Martinus a zmizel. BMW no. Skrze za. Ježíši, ty vole! Piči, vole, opravdu, vole! Ty vole, máš na to celý ruselák, ty vole! Blbá, vole. Protože od toho parkoviště by to bylo moc daleko, tak si musel popojet. To snad nepotřebuje ani komentář, prostě typický reprezentant cyklozmrda obecného. Tož ti toho psa musí mít fakt rádi. A zase BMW. A máme tu další smysluplný semafor, všimněte si, že jedou ještě méně jak těch předepsaných 50, ale stejně jim to hodí červenou. Ačkoliv já bych to nejspíš neudělal, tak vlastně tu oktávku naprosto chápu. Doděď, ty vole. A protože jdeš jako vlevo, tak mám tě jako přijet, nebo co? No, co mám dělat, vole? Tam je se jak smrad.